Čus, zdravím vás sama pana, vítejte u dnešního videa. Dnešní video je trochu odlišný, už jste si všimli asi podle názvu možná, to některým došlo. V dnešním videu vám povím můj názor na Season 6, protože hodně lidí to zajímá, hodně lidí mi píše na IG, hodně lidí se mě ptá na Twitchi, když streamu, jaký mám názor na tohle. Ptali jste se mě to hlavně na začátku Season, ale nikdy nechci o tý Season dávat svůj názor na začátek, protože vím, že pořádně jsem tu season neprozkoumal, určitě vždycky si žil jsou nějaký update, aby se něco upravilo a tak, takže jsem si počkal asi nějaký dva týdny hádám, asi nějaký dva týdny to bylo, tak jsem si počkal a dneska jsem teda pro vás připravil video, kde vám řeknu můj názor na tuhle season, takže budu moc rád, že dejte rovnou like, odběr se ještě nemáte, samozřejmě pokud si mě dáte do shopu, budu za to moc rád. Někdy, nevím kdy vydám tohle video, ale do pár dnů bych měl vyhlásit tu giveaway o ten Battle Pass, takže tak, když jste chtěli příští měsíc nějakou takovou další giveaway, tak určitě budu moc rád, že si mě hodíte do shopu. Takže, mám tady připravených takových 5 bodů. Mám tady, chtěl bych se bavit o mapě, jak se změnila Battle Pass, mám názor na skiny, zbraně, co jsou in-game, nové itemy, zvířata a pak vlastně tady ten upgradeovací systém. Takže, jdeme teda od začátku, začneme mapou. Mapa se nějak extra nezměnila, že jo, změnil se jenom ten střed hlavně, přidali se tam, změnilo se, Salty se změnilo, Koloseum, a přemýšlíme se ještě něco reálně, možná ještě něco, myslím si, že jenom tyhle ty dvě lokace, možná jsem něco zapomněl, protože jenom nepamatuju tu mapu ještě, ale změna mapy mě přijde v pohodě, nevadí mě to nějak, co mě teda trošičku štve, je jak je ta mapa vlastně červeno, žluto, oranžová, tak když tam jsou ty keře v té části kolem toho prostředka, tak na nich prostě nejde vidět. Vlastně ten zelený keř, tak to bylo jak se v pohodě, ale fakt když máte teďka třeba žlutý keř, schová se do toho žlutá superhrdinka, tak nemáte šance, jo? Takže to je takový trošku, co úplně nemusím, ale myslím si, že ty nové lokace jsou v pohodě, nepadám do nich, přijde mi, že tam teda není tak extra lootu, ale jo, a ještě samozřejmě Spire, že jo, prostřed mě vypadlo místo na autority, už ani nevím, co tam bylo minulou season tam nebylo nic vlastně. Takže tak, to byl asi můj názor na mapu, mám co k tomu nějak extra dodat, protože teď z toho poslední season mě přijde, že se ta mapa moc nemění. Jak dřív, že jo, dřív se průběžně měnila s tou season, teďka se to změní na začátku, pak se nic celou season neděje a pak se zase nějak změní, ale tak, jak říkám, podle mě je v pohodě, nic extra, nic by mě nějak vadilo, něco by bylo nějak super. Jsem rád, že tam jsou kolem toho prostředka ty zipliny, že to je jednodušší ta cestovat, ano, si tam chodí jak idioti. Takže další bod, Battle Pass, Battle Passu asi nemám co tolik říct. Takže tak zamyslím, tak jediný skiny, co se mi asi nějak líbí, tak za ten tier 100 je v pohodě. A přemýšlím, asi jenom ten tier 100 se mi reálně líbí z toho Battle Passu. No docela decent pickaxe, emote jsou docela v pohodě bych řekl. Ale ten tier 100, možná ještě ten týpek svalnatej, možná ještě ten, ale neřekl bych, že to je nějaký insane battle pass, myslím, že jsou už nějaký styly leaknutý, že by zase měly být ty skiny jakoby celý zlatý, pak nějaký platinový a takhle, takže uvidíme. Taky jsem zvědavý na toho Neymara, že jo, před ten tam má být za ty challenge pak někdy později. Myslím si, že battle pass ale nic extra, ani nic, že jakoby se byl odporný skiny, takže tak 6-7 z 10 bych hrál battle passu. Tuhle season, jak říkám, nic super, ale zase nic dogshit. Tak, zbraně, co se týče zbraní, mytických věcí a tak, tak samozřejmě, dali pryč všechny brokovnice, že jo, a dali nám jenom pumpu, makeshift a drum shotgunu. Myslím si, že tyhle ty brokovnice jsou docela v pohodě teďka, jak jsou tyhle ty tři. Tu makeshift už upravili, takže není zas tak na hovno, ale pořád je horší než pampa, že jo, logicky. Když tam makeshift není zas tak bad, ta drum shotguna je nerfla, takže už je taky jak seš v pohodě, ale nejlíp by bylo, kdyby ji odstranili, ale to se asi nestane. Takže myslím si, že broky jsou v pohodě, pak samozřejmě, že je makeshift primal obyčejný. Ty makeshift jsou prostě horší, hej, k tomu nemám co říct, je to horší. K tomu se pak ještě dostanu u toho upgradeu. To vlastně můžeme na sebe takhle navázat. Ty makeshift jsou, se točí kolem toho upgradeu, který ty taky upravovali, že vlastně na menší raritu potřebujete méně koleček, na větší víc, takže si myslím, že už to je teďka docela vybalancovaný, že to je v pohodě.
Ty Primal mě trochu přijel trochu víc OP, hej, ta Primal Rifle mě přijel docela broken a samozřejmě ta shotgun je podle mě, i když to teda nerfly, jak oni říkají, tak pořádně to přijde dost broken, ale tak, nevím. Takže, nevím, kdyby tam nebyly Primal ani Makeshift, tak by to bylo nejlepší, že to by nebylo nějak zajímavý. Myslím si, že to je v pohodě, ale ještě bych trochu ponerfal ty Primal a Makeshift by se asi jakoby nemůžou úplně nějak extra buffnout, že jo, protože to mají být jakoby ty nejhorší zbraně, že jo, takže nemůžeš landnout a mít Makeshift, co prostě bude jak Scar. Takže to by bylo ohledně těch zbraní, k tomu upgradeu si myslím, že to je super věc, co přidali. Ty kolečka se dají nafarmit všude, což mě teda trochu mrzí je, že vlastně v podstatě z každé lokace můžete mít spas Scar, že jo, přes jenom potěžíte pár aut a když najdete dobrou Makeshift, hej, většinou zelenou najdete určitě, jo. A co se budeme, ta modrá taky není zas tak extra rare, že má teďka hodně lidí spas, což je podle mě až moc broken, trochu bych ty kolečka upravil, že třeba dropují mí, nebo že jich potřebujete ještě víc. Vlastně potřebujete na spas 6 a abyste ho dělali ze šedý na zelenou, tak potřebujete dvě. Protože že ta šedá Makeshift je poslední dobou úplně všude. Ale myslím, že to je určitě zajímavá věc. Pak tady samozřejmě máte ty pláty, nebo pláty, ty kosti, které jsou těžší získat, že ho přepadají jenom z těch zvířat. Takže to si myslím, že něco podobného by mělo udělat z těch koleček. Ne, že by měly padat z něčeho jiného, ale neměly by padat tak často, protože fakt z jednoho auta vám může padnout úplně 6 koleček a pokud najdete Makeshift, máte insta spas. A nemuseli jste vejstit žádný matro, nemuseli jste vejstit nic, ani hledat žádný goldy, prostě jste jenom ničili auta. A každopádně si myslím, že ten upgrade je určitě zajímavý a je to zase něco novýho, co do hry přidali. Poslední věc, o kterým bych se chtěl bavit, je jsou zvířata. Ta zvířata mě trošičku zklamaly, upřímně. Čekal jsem, že třeba na nich budete moc jezdit nebo něco, teďka jak přidali ty raptory. On čekal, že se nějak ochočíte tím masem a budete na nich moc jezdit, ale jsou tam úplně ničemu. Jenom na vás útočí a můžete se ho teda ochočit, ale to je tak všechno, pořád na něm nemůžete jet. Takže jediný dobrý zvíře je ta slepice, hej, s kterou teda nedostáváte full damage a řekl bych, že i s tím cestujete rychleji, podle mě teda. Samozřejmě, jak máte ty, vždycky v každém rohu té mapy máte, že jo, tu věž takovou, samo když se odrazíte s tou slepicí, tak přeletíte jako docela z velkou část mapy, takže jediný, co mě přijde nějak dobrý, jsou slepice. Celkově ty zvířata jsou samozřejmě dobrý kvůli tomu jídlu, jo, že tam zabijete vlka, dostanete v podstatě takovou bandáž, takže to je zase na jednu stranu nice, ale čekal jsem, že se budou dát nějak víc využít, hej. Třeba hlavně ti raptoři, že se prostě na nich bude dát jezdit. No, zajímá mě si teďka, myslím si, že určitě, jak ta season bude dál a dál, tak budou přidávat víc a víc zvířat. Jsou zvědavé, jestli něco vymyslí, ano, nebo přidají za pár týdnů další zvíře, co nebude nic dělat a bude tam zase úplně k ničemu. No? Takže čekal jsem, že se na nějakých těch zvířatech bude moc dát jezdit, ale nemůže, jenom tu slepici můžete vzít do ruky. To je tak všechno, takže to mě trochu mrzí. Každopádně na té hýle jsou určitě dobrý. No, ale to by bylo asi tak nějak všechno. Takový můj, nějak ve zkratce můj názor, nechci úplně tady se bavit 30 minut o tom, jak je, jestli tohle je dobrý pro tu hru, jestli je tohle dobrý pro competitive a tak. Tohle by bylo, kdybych tu sezonu měl zhodnotit celkově, tak jí dám asi takových... Asi 7 z 10. Asi 7 z 10. Není to úplně top season, ale není to podle mě nejhorší. Jediné, co mě fakt mrzí, je ta drum shotgun. Hej, ty primal věci jsou podle mě až moc broken. To bych chtěl ještě ponerfovat. Každopádně to by bylo všechno. Můžete mi napsat do komentářů, jestli budou povolený, jestli YouTube zase nezakáže váš názor na tuhle season. Co si o ní myslíte. Ale to by bylo to ode mě všechno, takže díky, že jste koukali na tohle video. Budu moc rád, že dáte like, odběr a uvidíme se zase někdy příště. Takže tak a zatím čus. Čau.